Jo, v té nulovi. Zero seat. Přesně tohle jsem chtěl říct. Já jsem řekl úplnou hovadinu, chápeš to? Kde Já vím, ale bydlíš? tu hovadinu jsem chtěl. V takovým divným baráku. Počkej, on je utopený. Tady. Tvojí tady nemáš ani kozy. Ne. A, tady. 41, Čau, vole. 42, ve 40, ve 42. Se jdem navštívit a 42, podívat. tak kolik to mám navrch? 20, že? 20 levelů, no. Co tady pálíš? Heroiny. Ne, kakao. Kakáš, o. Ježišmarja, tady nic vůbec nemáš. Tak Jen pan, ty, jen paní ty. Maria. Ne, to je soudkyně Barbara. Soudkyně Barbara, počkej. Tohle se mi hodí. A tohle nechci. Tohle nepotřebuju. Co je, presexy? Máš problém? Máš problém, jo? No. Ježíš, ne, dobrý, v pohodě. Sakra. No tak znova, no. Ukaž mi, kde máš ty kaktusy. Počkej, já tady mám své zařízení. Hele, jestli nedokážeš mluvit, tak nemluv, jo. Tak Počkej, tady nebydlí. Na, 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 na. A tady taky ne, kovadlina. Hop, hop, hop. Do prčic. Kde za tobou. je? Je prase. Zase, masa v ní nedožene. Maser je pomalej. Hra je to na mobilu. Na, na, Ty víš, že jsem jinak na, podpořen. na. Jo, to buď rád, že tam nejsou. Ta, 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 ra, ra, ra. Au. Necháš mě? Kurňa, já se chci podívat, co vaříš doma. Ne, teď nepůjdeme domů. Já chci. Maminka, ty nevyzvala nás. Maminka nepočítá děti, vole. Tak mi dej aspoň krumpáč. Lopatku. Na písečku. Já si nechci hrát s dětskama. Počkej. A to bude zase daleko Ty jako vole, minule. takhle terorizovat slepice, jo? Pojedeš 2 dny. To si řekni, co ty tyranizuješ. Teranizuju? Jo. Terorizuju. Počkej, já jsem chtěl tohle a chtěl jsem, kde pak to je? Škála render, ne. Jo, tohle jsem chtěl. Ale já jsem dneska Kat. to... Ty vole, nechce mi reagovat mobil. Já to mám tak zaplácený, že to je fakt hrozný, jako. Tak kam jdem? Pojď za mnou. Počkej, jak za tebou? Za tvým zadkem? Jo, zadek jde tam. Zadek, kde je tam? Počkej, tak zadek, kde je tam? Tak já jdem za zadkem. Aha, mám, taky, koukej, mám. A ty ne. Hele, to je hvězdná brána, nebo co? Stargate? Tak vypadá hala. No a teď se můžeme bavit, že bagr neplave. Tak kolo od bagra. Kolo bagr? Je, to je vůl, on se píchá. Nechá píchat od bagru. A co to má být jako toto? Polepšovna. Jo, pro domácí chudý, jo. Ty vole, se tam nedostanu. Jo, normálně mi to fakt nefunguje, sorry, ale lidi... Teď mě tady zavře. A já budu prostě v říti. Proč máš sklo? A co tam děláš? Víš co? Já jdu, čau. Hele, ten stůl je větší než jsem já. To je divný. Myslíš? Jo? Okej, ti zabiju lopatkou a tím skončím, ale. Tak jo, tím jsme skončili a zase někdy příště u nějaký prdelky. Čau.